Krejčí, má proti sobě půl pána. Krejčí si přehazuje Kotouš na Forente, dává gol! Vrací Jágrovi, ještě na, ten nabízel právě na Koudyho, na Georgi Jágra! Je to 3-2! A tady je Zbořil! Zbořil! 2-1 pro Kometu! Je tady dobrá příležitost pro Vondráčka, který míří úplně sám na Hrachovinu a je to gól! Oksanen nedává! Kousal, kopl do pedálu, kousal, dává gól, to je neuvěřitelné! Piskáčík dává gol! A Viktor Rýbl si připisuje 9. bod v extralize.